Nyní vidíte, jak vypadá Google Meet z pohledu tedy učitele, který organizuje online výuku. V první řadě, když sjedete myší dolů, tak je docela dobré, že když kliknete na název té konzultace, tak tady vidíte ještě znovu tu adresu. To je ta samá adresa, kterou už jsme posílali v té poznámce, ale můžete ji poslat třeba klidně znovu. A k tomuhle bych chtěl říct ještě jednu poznámku. Když se pomocí této pozvánky nebo pomocí této adresy připojí někdo, kdo už má Google účet na školní doméně, tak se automaticky přidá do vaší konverzace, do vaší online výuky. Když ale tuhletu pozvánku obdrží někdo, kdo má třeba soukromý Google účet nebo vůbec žádný Google účet nemá, tak to potom vypadá následovně. Takový člověk má možnost požádat o připojení. A jakmile na to klikne, tak vidíte, že vy ho musíte schválit. Takový člověk vlastně musí být schválen tím organizátorem, to za prvé. A za druhé, má menší trošku práva, nemůže vás třeba nějak vypnout v té konverzaci. Takže já dám povolit a tím jsem vlastně přidal úplně cizího člověka. Seznam těch lidí vidím tady vpravo nahoře. Prosím, nevšímejte si teď toho, že mám tady vypnuté mikrofony. To je proto, abych nenahrával s ozvěnou čistě kvůli tomu nahrávání. Jinak ty jednotlivé uživatelé vidí, můžu se na ně přepínat a mohu je i odebrat. Naproti tomu třeba ten uživatel, který přišel úplně odjinud, tak ten mě jako učitele odebrat nemůže. Když někoho odeberete, tak se ten člověk může pomocí toho odkazu znova připojit. Takže když byste to udělali omylem, vůbec nic se neděje. S těmi uživateli můžete i chatovat a to se v praxi používá nejčastěji na to, když chcete třeba poslat odkaz na nějakou internetovou stránku. No a tady dole máte také možnost vypnout nebo zapnout mikrofon, kameru a nebo opustit tu online konzultaci. Pokud kliknete na sdílet obrazovku, můžete si vybrat, jestli budete sdílet celou obrazovku nebo okno. Když dáte celá obrazovka, no tak ti uživatelé vidí to samé, co máte na počítači. Já to udělám, protože mám ke svému počítači připojené dva monitory a vidíte, že si mohu vybrat, kterou obrazovku budu sdílet. Nyní mám slovo a můžu pracovat na počítači. Ostatní vidí moji obrazovku a vedle vidí zmenšený záběr z webkamery nebo obraz webkamery. A pokud bych chtěl tento režim opustit, můžu přenechat slovo ostatním. Tak to může obrazovku převzít další účastník.